Do fasády se nám nastěhovali vrabčáci. Naše zoo. Ne, když se nezadělá díra ve fasádě, protože tam zůstala ještě trubka, pak jsme ji oddělali, díru nezadělali, no a teď nám tam zabydlili vrabčáčci, mají tam rodinku, za chvilku přilítne mamka nebo taťka, nevím, kdo to bude. Pravděpodobně donáška potravy. Kontrola musí být, jestli je všechno v pořádku. Druhý pokus, protože tady se dělá kočka, tak teď to snad vyjde. A druhý. Pro divácké zprávy Linda Bínová.